Babi, co se stane, když se do sebe zamilujou dva nemocný, třeba tělesně postižený nebo duševně nemocný lidi? No co? Tak jak mají spolu sexuálně žít, když nemůžou mít svatbu? Můžou mít svatbu. Můžou mít svatbu, když jsou postižený? Můžou mít svatbu, proč ne? A můžou normálně spolu sexuálně žít? No to už je jejich věc, no. Jak jejich věc? Neměli by. Prej, když jsou nemocný, ale když nejsou asi duševně nemocný, tak asi jo? A duševně nemocný mít nemůžou, jo, svatbu. Asi dva ne. A nemůžou spolu ani sexuálně žít. No, radši ne. Proč? To Jirko není jenom o tomhle, Jirko. Není, ale jestli takhle můžou být spolu. Dva no, nemocný. No to je blbý, ale takhle, protože zase nemají čistotu toho. Nemají čistotu. Nemají čistotu, jako že to nemají posvěcený, že jo? Mm-hmm. Ten svázek není posvěcený. Mm-hmm. To je taky blbý. Mm-hmm. A když je třeba jeden nemocný a druhý zdravý, tak to jde? Jo. No.